Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video budou teda nákupy za říjen. Je teprve 13. října, ale já jsem se rozhodla, že to natočím asi na dvě části, protože už toho mám zase fakt hafec a ještě pojedu do Polska, takže tam si chci zase něco koupit. A musím to sfouknout opravdu rychle, protože dole pod oknem se mi řeže dříví a teď mají pauzu, takže to musím stihnout, než odvezou to dříví do sklepa a začnou řezat znova. Takže jako první tady mám tenhle ten sprchový gel od Avonu, je to teda svůní vanilky a z kořice, stál asi 39 korun nebo 40. A musím říct, že teda jakoby moc vanilkově nevoní a necítím z toho ani tu z kořice, nicméně je to zalevno a umyje to, splní to funkci. Pardon, já nějak nepotřebuji, aby ta vůně jako na mě držela i po tom vysprchování. Takže to je tenhle ten sprchový gel. Pak jsem si z Avonu za asi 39 korun objednala takhle tenhle ten korektor. Nebo aspoň psali, že je tam, že je to korektor. Je to v takovýhle tubičce jako make-up. Má to 15 ml. Nicméně, když to teda přišlo, tak má to takovou, já nevím, jestli to uvidíte. Má to takovou jakoby nazelenalou barvu a má to teda redukovat červený jakoby fleky na obličeji, ale vůbec nic to nedělá, takže někde se stala chyba, soudruzi. Takže já jsem jako, že to budu používat pod oči, protože tam jakoby nepsali, že to má redukovat červený ty fleky na obličeji, takže jsem si myslela, že to budu používat pod oči. Nicméně je to zelený a ani to ty červený skvrny jakoby v tom obličeji nevyzmizíkuje, takže za mě jsou to úplně jako vyhozený peníze. Pak tu mám dva štětce od Sedony Lace. Tenhle ten fan, což je FB01, kdyby to někoho zajímalo. A tenhle ten FB03, který se dá používat buď na konturování, anebo na tvářenku. Já jsem je koupila od slečny na omlazení a oba dva mě vyšly dohromady asi na 400, asi tak nějak. Jinak jsou, dají se koupit samostatně u Péti Lovely Hair na e-shopu, anebo v celý tý sadě Vortex se to myslím jmenuje a ta stojí asi 3000, 2,5, tak nějak. Najdete to na Péť e-shopu. Pak tady mám tyhle ty odličovací ubrousky od Ebelin z DMK, jsou teda 100% bavlněný. Dobře se s nimi odličuje, jsou fakt veliký. Takže na odličení stačí jeden, ale já si stejně pak pleť vždycky ještě dočišťuju, takže použiju tak dva. Je jich tam 40 a stojí to 22 korun, takže docela to jde. Tyhle ty podobný mají i v Rossmanu a tam myslím, že jich je 35, 30 a chtějí za to asi 40 korun, takže tyhle ty od Ebelin jsou fakt skvělý. Pak jsem si v DMku koupila tuhletu tvářenku z nový limitované edice od Essence. Její tváří je snad Justin Bieber, nevím, prostě chlapů kosmetiky, prostě. A takhle vyražený ty nápisy, je krásně růžová. Se do toho budem i šáhnout, jak je to krásný. Vypadá teda takhle. A stojí asi 64 korun a docela se divím, jak rychle k nám teda do DMka přišla, protože některé limitky, které byly třeba v květnu a v červnu, k nám ještě nedorazily a myslím si, že už asi nedorazejí. Pak jsem byla v Rossmanu, teď se teda přesunu na chvilku do Rossmana, tam jsem si koupila tady tenhle ten další sprchový gel od Fa. A vlastně jakoby koupila jsem ho jenom z toho důvodu, že byl ve výprodeji asi za 19 korun. A měli jich tam asi posledních 5 a skoupila jsem je úplně všechny. A to jenom z toho důvodu, že když nevím, jakoby čím doplnit nějaký dárek, protože koupíte k Vánocům, já nevím, dva velký dárky a pak už jako nic, tak takový ty drobnosti, to se nestratí, dáváme si to hlavně jako se ségrou a s mamkou si vyměňujeme takovýhle ty věci. Jsou věci prostě, které využijete, na který se vám doma nebude prášit. A je to teda krémový sprchový gel s kakaem a kokosem, možná vanilkou, ono to tam není v češtině a já si z toho přeložím akorát to kakao. Tak,
Pak jsem byla zase v takový tý naší, já nevím, prodávají tam příčesky, nějakou kosmetiku, prostě já nevím, taková parfumerie, bižuterie, něco na ten způsob. Tam jsem si koupila, nebo jsem si koupila, koupila jsem babičce krém, takhle Pantenol. Jeho 200 ml a stál 119 korun. Krásně teda voní. Je určený i pro děti a hodí se hlavně pro hodně, hodně suchou pleť, což babička teda teď už má, je to taková sušenka, jako ona říká. A fakt se jí dělají i takový stroubky jako po obliči, takže jsem jí koupila tohle. A musím jí to taky už odvést, protože už na to netrpělivě čeká, takže proto točím ty nákupy už teď, protože už to musím odvést. A jestli to někdy jakoby potkáte, tak se na to určitě podívejte a kupte si to, protože je to fakt příjemný. Tak, pak když jsem tam ještě byla, tak jsem si koupila tyhle ty stíny od Jordany. Já nevím, jestli to uvidíte. On mi tady jde říct tak. Dobrý. Ale oni jsou, mají takovou zvláštní strukturu. Oni vypadají jako, že tam jsou takový, jakoby, je to takový ten 3D efekt, vypadá to jako povrch měsíce, krásně se to jakoby třpití. Ale se mi to moc nezavostří. Nicméně na blogu pak jakoby bude, takhle je to možná trošičku vidět, na blogu pak budou jakoby detailnější fotky nebo na mý facebookový stránce, všechno najdete dole v infoboxu. Paní mi ukazovala, jaký se s tím dá udělat krásný líčení. Já jsem si myslela, že to složením bude něco jako tyhle ty dermakolácký stíny, takový jako pěnový, lehonkatý, nebo tady ty od toho L'Oréalu, že to bude něco na ten způsob, ale ono je to takový tuhý, je to ještě jako takový prostě horší než Color Tattoo, ty se krásně rozmazávají, krásně si s nima pracuje, ale tohle je takový jakoby tuhý, špatně se s tím jakoby manipuluje, ono to teda takhle jako vypadá, že to barví, ale když to dáte na ruku, nebo na to oko, tak jakoby ono vám to udělá jenom nějaký lehký povlak a třpitky. A prostě ty třpitky, ono se to nedá navrstvit. Prostě opadávají vám z toho ty třpitky, když se to snažíte nějak rozmazat, tak na té ruce pak už nemáte vůbec nic. Nebo na tom očním víčku. Takže myslela jsem, že to bude krásný, jako to bylo na těch fotkách. Myslela jsem, že to bude paráda. Že se s tím dá, že si to prostě hodím do kosmetické taštičky a udělám si s tím nějaký kouřový líčení, prostě vůbec to nejde, špatně se to nabírá štětcem, prstem je to ještě horší, to vám spíš zůstane na tom prstu, než abyste to přenesli na to víčko, nedrží to ani s žádnou bází a nevím, no, myslím, že možná to někomu bude vyhovovat, ale já s tím možná asi neumím ani pracovat, mám teda odstín 0,6 a stálo mě to 79 korun. Měla by to být teda nějaká novinka, nicméně zatím jsem to u nikoho na blogu neviděla. Tak, přesunu se rychle dál, koupila jsem si tenhle ten jasmínový krém na ruce. Myslím, že už jsem vám ho ukazovala v nějakém videu a jestli ne, tak teprve to video poběží. Stál mě 110 korun, krásně voní a je to taková levnější varianta těch krémů od L'Occitane, tak nevím, jak se to čte. Tenhle ten stál teda 110 korun a ten jich koupíte, já nevím, asi za 600. Ale rozdíl mezi tímhle a tamtím bude asi to, že tamten nemá parabeny a tenhle ten krém je obsahuje. Takže nic pro lidi, co nesnáší parabeny a další tyhle ty věci. Tak, pak jsem vrátím zpátky do Rossmanu. Škodulka nedávno natáčela video, kde ukazovala spotřebované produkty, ukazovala tam tyhle ty, nebo tenhle ten šampon. Říkala, že to nezatěžuje vlasy, že jí fakt jakoby pomůže, se pak ty vlasy i méně jakoby mastily. Já jsem majitelka hodně mastících se vlasů, teď jsem zkoušela nějaký od Body Shopu, nějaký Forest, nějaký Balance, nevím, jak se to jmenuje. Začaly se mi po něm dělat lupy, takže asi ho předám někam dál. Rozhodla jsem se teda vyzkoušet tohle. Momentálně byla v Rossmanu na ní akce. Stál asi 60 korun, jinak stojí asi 120. Hned jsem si k tomu pořídila i dvě balení balzámu, protože já nevím proč, ale mě vždycky zbyde šampon, ale dojde mi kondicionér. Takže jsem si koupila rovnou i dvakrát balení kondicionéru. Má teda 200 ml a stál teď ve slevě 49 korun, jinak vyjde asi na 80. A takhle velký balení šamponu 400 ml. V té slevě fakt asi 60 korun, jinak asi 120. Chtěla jsem to vyzkoušet, takže jsem si to hned koupila. Mělo by to být i na
objem a obsahuje to mořský kolagen a dodává objem a zároveň regeneruje bez zatížení. Bez silikonu s komplexem tekutého keratinu. Tak uvidíme, chci to vyzkoušet. Určitě se pak zmíním, jak to fungovalo. Ne, už se vrátili. Ježiš, doufám, že mě uslyšíte, já to budu se snažit vzít strašně rychle. Pak tady mám tenhle ten Lady Speed Steak, Fruity Splash. Viděla jsem ho u Anetky z kanálu Anuš 93. Já jsem se s tímhletím matlala už když jsem byla na základce, nicméně jak mi to nevyhovovalo, jak je to jako gelový. Vadilo mi to, že se to tak jako lepilo, nicméně Anetka říkala, že je to opravdu dobrý napocení a já jsem toho zkusila tak strašně moc, že jsem se rozhodla to vyzkoušet znovu a jsem teda překvapená. Ne, že bych se přestala úplně potit, to ne, ale rozhodně se potím míň a rozhodně se mi míň dělají na oblečení takový ty koláče mokrý, což je úplně hnusný, stydím se za to, ale prostě už nevím, co bych vyzkoušela, abych se přestala potit. Já vím, že se prodává v lékárně nějaký driklor, nebo tak nějak se to jmenuje, ale já to prostě na sebe nechci patlit, já chci něco prostě míň drastickýho. Tak, pak jsem teda nějak podlehla nevím čemu, nějaký chvilkový poblouznění a koupila jsem si rtěnky. Já už jsem se myslím několikrát zmiňovala, že já rtěnky vůbec nepoužívám, nicméně začalo se mi to nějak líbit, prostě musela jsem to nutně mít. Takže jsem se rozhodla, že si teda nějaký koupím a začala jsem tady s tou od Kate Moss. Je to odstín 105. No, já jsem si to měla asi do něčeho utřít, já vám to takhle ukážu. Je to taková tmavší až hnědá, jakoby rtěnka, taková něco mezi oranžovou a hnědou. Nicméně já ji mám teď na rtech a opravdu ve slabý vrstvě a řekla bych, že to není skoro ani poznat, takže ze začátku jsem si s ní nebyla vůbec jistá, ale teď ji mám docela moc ráda. Už ji mám, už tam skoro jakoby nic nemám. Používám ji fakt několikrát denně, protože já jak na to nejsem zvyklá, tak furt dělám takový to. Takže si to jakoby slížu dolů, takže to často obměňuju. A jsem teda s ní fakt jako spokojená. Doporučuji i spousta ostatních holek, který jakoby ty rtěnky běžně nosej. Pak jsem si teda koupila novinku od Essence, jsou to ty jejich nový rtěnky. Tohle je odstín 10 Cotton Candy. A je taková bláznivě růžová, nevím, jestli to bude vidět. Já vám ji tady dám nad tu. Ona je taková docela málo pigmentovaná a musí se nanášet ve více vrstvách. Je to takový spíš balzámek, ale mě to vůbec nevadí. Takže to je tady ta. A strašně se mi líbí, že si s tím Essence jakoby vyhrál a vyrazil tam to Ečko na tu rtěnku. Mají to teda i jiný rtěnky, třeba Dermacol a takhle, ale tady to se mi fakt líbí, má to docela hezký obal. A je to takový příjemný. Pak jsem si teda koupila takhle dvě od Miss Sporty rtěnky. Jedna je v odstínu 174 a druhá 013. Já vám je zase dám na ruku. Takhle tu. Takhle to je teda 0,13. A takhle 174, to je taková fialovo-hnědá, taková burgundy bych řekla. A teda to musím nanášet jako strašně, strašně lehce, protože v tom si pak přijdu jako úplně stará bába, nějak jsem ten odstín nevychytala. Pak jsem si teda ještě ve výprodejnou košičku koupila tuhletu od Rimmelu. Je to zase taková lehká růžová barva, nicméně má jakoby třpitky nebo nějaký šimer a to mě docela tomu štve, že jsem se toho nevšimla. Je to teda odstín 010 a byla ve výprodejnou košičku za 39 korun, takže jsem ji tam nechtěla nechat. Nosím je teda zatím hlavně doma, abych si na to zvykla. A o něm třeba časem vytáhnu i nikam ven, až se na to zvyknu. Pak jsem si teda ještě koukala jsem na video od Teresky z kanálu Luxy Lady, ježiš, já nevím, jak se to čte, se promiň, jestli to komolím, já nemám vůbec anglicky. A ona mluvila tady o tom
Stay Matte balzámu nebo lip creamu Narty od Essence. Měla ho teda v odstínu 02 Smooth Berry. Já jsem se rozhodla, že si ho koupím taky, ale na tom videu to vůbec nevypadalo, že to bude tak hrozný. Ono je to úplně opravdu fakt strašně pigmentovaný. Já mám to tady nám vedle rtěnek. A to je úplně... Oh. Zážila jsem tady, když jsem si to nadala na rty, tak máma úplně, ježišmarja, co to máš na puse. Říkám, ježiš, mami, já nevím, jak je hrozně tmavý, teď ono to fakt drží na těch rtech a fakt se vám to jakoby, teď já furt jako, a ono to furt tam drželo. Já říkám, mami, co mám dělat, teď jsem to vzala odličovacím obrouskem, stejně to tam bylo vidět. No, hrozná sranda, no, tady jako. Pak jsem si teda koupila tady tyhle ty stíny od Rimmelu, je to teda odstín 100 Glam Eyes, jsou takhle stříbrný. Byly ve výprodejném košíčku, já jsem myslela, že budou stát taky 39 Kč, nakonec stály 99. Což i blbý, no to bych za ně asi normálně nedala, ale chtěla jsem je jako rozjasňovač. Protože jsou krásně jako pigmentovaný. Nevím, jestli to... No, tady jako na tomhle světle asi ne. No, nicméně je to tady krásný, já nevím, no, já jsem bílá jak stěna, takže to stejně neuvidíte, mám je teď nanesený tady. No a jsem teda s nima spokojená, ale za 99 Kč bych si asi nekoupila, to bych spíš investovala do té tvářenky od Colorami, do té jejich stříbrný. To je taky skvělý rozjasňovač. A pak tady nakonec mám ještě z výprodejního košičku takhle tyhle ty gelový lenky od Essence. Já jsem je teda původně myslela, že je dám kamarádce jakoby k narozeninám, protože ona je miluje a už ji nikdy v tom výprodeji nesehnala. Tak jsem po nich sáhla, měla jsem hroznou radost a tak jakoby doma jsem je rozdělala, že se podívám. No a co tam není? Jistě nenechaví český ruce, že jo, nikdo do toho hrábnul, takže to přece jako nebudu dávat kamarádce jako k narozeninám, že jo. A ona je na tohle dost jakoby háklivá, když někdo do toho jakoby šahá, takže jsem jí to nechtěla dávat ani jen tak jako, že jsem je sehnala, takže jsem si je nechala a zatím jsem je teda nepoužila, ale uvidím, no, každej si je chválí, tak snad budu spokojená i já. Tak, no, moc rychle jsem to nestihla, máme asi 18 minut, takže já se s váma rozloučím. Děkuji za shlédnutí, za odběry a určitě čekujte i moji stránku na Facebooku, můj blog, odkazy budou zase dole v infoboxu. A jestli máte nějaké náměty na videa, které byste v mém podání chtěli vidět, tak mi určitě napište dolů do komentářů. Takže já se s vámi loučím a těším se u dalšího videa. Ahoj!